Tak, vyplouváme. Vaše 2 minuty startují teď. Jak se jmenuje pevnostní město na Náchodsku, založené koncem 18. století? Jaromír. Dobrošov. Josefov. Kdo se stal v roce 2021 20. ministrem školství České republiky? Jaromír. Plaga. Petr Gazdík. Které křestní jméno má manželka tenisty Tomáše Berdycha? Radek. Nikol Vajdyšová. Ester. O které drobné květině pojednává první balada Erbenovy Kytice? Radek. Mateří Douška. Správně. Která hudební skupina nahrála v roce 1976 píseň Hotel California? Radek. Eagles. Správně. Kterým slovem na A nazýváme zánětlivé onemocnění kloubů? Jaromír. Aneurysma. Artritída. Doplňte ptáka do názvu filmu Jiřího Trnky a Miloše Makovce. Císařův? Radek. Slavík. Správně. Která zelenina se slovensky řekne kaleráb? Radek. Kedlubna. Správně. Ve které stáji začal Michael Schumacher svou kariéru ve Formuli 1? Radek. Benetton. Jordan. Ve kterém oceánu najdeme souostroví Kap Verdi? Radek. Atlantickém. Správně. Které kulatiny oslavil v roce 2022 zpěvák Petr Janda? Radek. 80. Správně. Který španělský světec založil řeholní řád Tovaristvo Ježíšovo? Radek. Ignác Loyoli. Správně. Který kovový prvek má chemickou značku MO? Radek. Molybden. Správně. Hraniční přechod Velká nad Veličkou vede z Česka na území kterého státu? Radek. Slovensko. Správně. Půlmaraton měří kolik celých kilometrů? Radek. 21. Správně. Která herečka stvárnila v sérii Slunce seno postavu řídící Václavky Hubičkové? Radek. Jirásková. Správně. V rámci které války se odehrála bitva na Bílé hoře? Radek. 30. Správně. Ve kterém století byla odhalena socha Krista Spasitele nad Rio de Janeiro? 20. Správně. Zakladatelem společnosti Student Agency a Regiožit je který český podnikatel? Radek. Jančura. Správně. Kterým spisovatel napsal humoristický román Hostinec u kamenného stolu? Radek. Dál. Karel Poláček. Kdo je autorem hitu Budulínek versus Galantní jelen? Radek. Dál. Vojtáno. Kdo vynalezl vznětový motor? Rudolf Diesel. Teda Jaromíre, musím říct, skvělá trenérská práce. Musím říct, že... Odkoučoval jsem ho dobře. Váš svěřenec se vytáhnul. Jako Jaromíre, výborně. Jsou i lepší dny, no.